Já jsem byla od malička hodně jako nemocná, vždycky mě chytla alergie, hodně velká, měla jsem takový velký pupínky a jsem odpadávala, můj domy znamně. A nikdo jakoby nezjistil, z čeho to bylo. Když jsem byla naposledy, když jsem měla tu alergii, tak jsem skončila v nemocnici. A tam mi řekli, že pokud se nebudu hlídat, co budu jíst, tak, že můžu umřít. Ale já jsem tomu nevěřila, protože já vím, že můj Bůh by mě nenechal, že ještě nebyl můj čas a že on mě uzdraví. Já jsem tomu prostě věřila a modlila jsem se doma. A už, když jsem něco jedla, tak už jsem předem za to děkovala Bohu, protože nevím, prostě jsem mu chtěla děkovat za všechno, za to jídlo, který s ním. A od té doby, co jsem začala děkovat za to jídlo a modlit se, tak vlastně Bůh viděl moje srdce, že já opravdu tomu věřím. A tam mě uzdravil. A teď možná jsem, když jsem byla nemocná, tak jsem nemohla jíst skoro nic. Nejedla jsem v omáčkách koření, nejedla jsem prostě žádné koření. Měla jsem prostě jíst jenom to, co oni mi v té nemocnici nařídili. A když mě Bůh uzdravil, od té doby vlastně, co mě Bůh uzdravil, tak můžu jíst úplně všechno, jsem úplně zdravá. Jím koření, jím pálivý věci, úplně všechno. Takže já děkuju Bohu za to, že mě uzdravil a že teďka můžu říkat svědectví na jeho slávu. Já mu za to děkuju, protože lidi, kteří jsou nemocní, tak a doktoři jim nedávají žádnou náději, tak jako dávali jim mě, tak Bůh jim tu náději dává. A v něm je vždycky náděj. A uzdravení a osvobození máme jenom v něm. A není nikdo jiný, kdo by nás zachránil. Žádný člověk, ani Panna Marie, nikdo jiný, jenom Ježíš Kristus. Protože je psáno, že jediný prostředník mezi Bohem a člověkem je Ježíš. Nikdo jiný. Panna Marie, nikdo prostě jiný. Jenom Ježíš vás zachrání a dovede vás do nebe. On je ta cesta, pravda a život. A to je jediná cesta k Bohu a ke věčnému životu. A nemyslete si, že křesťanství nebo Ježíš je jenom pro starý lidi nebo pro nějaký úplně starý, ale je i pro mladý lidi a Ježíš vám může pomoct v tom období, který jste. Já jsem teďka v pubertě a pomáhá mi hodně ve škole. Díky němu jsem prospěla, jsem teďka na střední škole. Vzali mě na umělecký obor. A já mu za to děkuju, protože nebýt jeho, tak možná už ani bych se naučila, nebo ani bych tady možná už nebyla. A já mu za to děkuju moc. Tak chvála Pánu.